Já mám nový kat, no, já už mám asi 5 let furt stejný účest dokola vždycky. Jednou za týden nebo jednou za dva tam zajdu a kurva někdo mě volá. Ano, Hank u telefonu. Halo. Ano, slyším, Hank Chicago u telefonu, příjem, poslouchám. Frank, jakože strejda z Chicago, Frank? Jo, to si nějak sprdel, kde jsi byl celou trubu, Franku? Venku, poslouchej, je to fakt nutný. No? Přiletím do tebou, kocovou ze stovou se sotka přepecetě jsou do fuce. Není problém, kde se sejdeme? Jo, na Belga Brovní, co? Kde? Tak já nevím, mám třeba rád Salieriho bar, to je toho týpka Salieriho. Je to na postalu, počkej, 827 je Salieriho bar. Frank Salieri se jmenuje majitel, jmenuje se stejně jako tej Franku. Rozumím, rozumím, dobře, tak se tam sejdem. Zajdlou tam přijet, halo. Já prdel, ne? Lincoln 4 je stále potřeba 10.32. Ano, prosím, Hank Chicago u telefonu. Zdravíčko, pane Chicago, to je Frank Salieri. Zdravíčko, halo. Ano, ano, pojďme se. Ano, počujeme se. Moment. Lincoln 4.10.9, já jsem neslyšel, jestli to byla moje volačka. Na ten 4. Halo. Pardon, já jsem na vysílačce slyšel podobnou volačku, jako jsem byl já a úplně jsem jako nechápal, co se děje. Došel jsem pan z GLSky, alebo nějaká pošta, ale něco také, že má balíček pre Henka Chicago, ale nevím, proč to bude doručené ku mně, ani na nějaké vaše obvodné oddělení, mám to převzít? Jo, převerte to, já se tam pak zastavím. Já nevím, co to je, jo, já nevím, jaký balíček, ale já se tam potom budu stavovat stejně, protože mě volal strejda z Chicago a říkal mi, že dneska přiletí do města, že se mnou bude chtít potkat u vás, ale jako neříkal mi, že mi tam veze balík, takže on se bude chtít potkat osobně, ano? Dobře, tak já to napreberu. Tak jo, díky za tím, nasledanou. Jedeme do Salieriho baru, mám tam nějaký balíček nebo něco, volal mi Salieri majitel, tak to vyzvednem. Já vás zdravím, pane Salieri. Dobrý já den. Jsem měl, Hank, těší mě. Hank, dobrý den. Já jsem měl pracovní povinnosti, pardon, a nestíhal jsem. Ten balíček. Ano, pilnej balíček. Nech se páči, to je vás. Kde někdo mi volá, soukromý číslo. Ano, Hank Chicago LSPD, příjem. Dobrý den, stric už doletěl. Prosím. To mi psalo SMSky, pane Chicago, nějaké. Počkejte, vy jste mi volal, vy jste můj stric, ne? No, tak dejme tomu, že asi ne, ale povídejte, co potřebujete. Počkejte, tak to se omlouvám, já jsem vám psal SMSku, jestli už stric doletěl. Tak já jsem pan z vlády, já úplně stric nejsem, ale... Aha, tak to je ostuda. Pane Backhand, já se vám strašně omlouvám. Já se vám strašně omlouvám, já jsem úplně kokot. Pardon, já jsem volal svým strici. Počkejte, to je nějaká anomálie, pane. Já jsem volal na nějaký číslo 319192. Kurva, on to jak smrdí ten balík do píči. Počkejte, já to vydám ven, ano, pane sa. No, pane Backhand, díky, nashledanou, auf Wiedersehen. Šéfe, vydržte, já se pojedu do toho balíku a hned přijdu, ano? Do fuj, proto to tak smrdělo, kurva. Co to je za kdo mi to poslal hodiny do kurva, ty hodinky jsou mi nějaký povědomí. Kde já musím zavolat stafovi jedna, protože tohle není prdel. To vůbec není prdel, šéfe. To vůbec není, musíme to brát seriózně, ano, jdu mu volat. Ano, pane. Lincoln 4 příjem. Lincoln 4 a Nora 1, můžete se dostavit k Salieriho baru, budeme tady vás asi potřebovat. Nora 1, a co se jedná? Takzvaně došel mi balíček, na kterém je useknutá ruka a hodinky, vůbec nevím, co s tím mám dělat. Tak já jdu dovnitř. Stůjte tady u toho, nehnete se ani o metr. Dohlídněte na toho místního, no, já se jdu podívat jenom na kamerový systém, ano. Pane Salieri, prosím vás, nemůžete mi na flešku vy to. Byla mi stav jedna, moment. Hned jsem tady. Jenom, pane Salieri, můžete mi na flashku dát kamerový systém tady zevnitř za poslední hodinu? Já přijdu hnedka. Šéfe, dobrý den, máme problém. Jo, no, poslouchám. Máme problém před Salieriho barem, respektive volal mi můj strejc, že se mnou chce potkat. Můj strejc byl cvokař v Chicagu, ano. Byl cvokař v Chicagu, dělal znalecký posudky falešný a tak, jak se nám to hodilo. Víte, jak to je? Chicago lifestyle. Jasně. No akorát jasně, máme jasně problém, jakou anomálii, který úplně jako nerozumím, ale už sem jede Crime Investigation místní laboratory, ano, na místo, protože takzvaně mě volal Frank Salieri, teda mě volal nejdřív Straits, jsem mu řekl, že se sejdem v Salieriho baru, ať mi zavoláš, bude ve městě, a pak mi volal Salieri, že tady je nějaký kurýr PPL, nebo co, nebo ne, s nějaký balíčkem, já jsem řekl, že dobrý, že jebat, ať jako si ho veme k sobě, že tam stejně pojedu na to pivo s tím Straitou. No přijel jsem sem, otevřel jsem ten balíček a v něm je useknutá lidská ruka a hodinky mi Strady z Chicago, tak co mám dělat? Jste to nějak šel na ten důkaz? Nebo... Ne, je to tady v krabici, je to jenom rozbalený. A můžete potvrdit, že to je ruka jeho? Nebo... No já nevím, jestli to je jeho ruka, ale jsou to jeho hodinky. Zkoušel jste mu volat třeba Stradovi? Šéfe, nezvedám to, jediný, ale je to nějaký, asi se do té sítě naboural nějaký hacker, protože když jsem mu psal, že jsem na něj natěšený, tak mi odepsal pan Thomas Backhand z vlády. Tak tam počkejte, já jsem před chodem, šéfe, čekám. Tak jo, je tam. Šéfe, já nevím, já jdu pro ty kamery, moment. Já, asi radši zavřete podnik, Tak moment, mám tady tu flešku s těma důkazama, no, teda flešku s těma kamerama. Počkejte, já se podívám na fotky svého Strady, ještě z Chicago. Ve svém mobilu se podívám na fotky svého Strady z Chicago, jestli náhodou nepoznám tu jeho ruku, jestli je jako podobně z
zmuchlaná nebo chlupatá nebo tak. To už jsou tady kolegové. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Máme anomálii. Čísa, no, půjdejte. Koukám na fotku svýho strejny z Chicago a vypadá to, že to možná je ruka. To zývete nebo brečíte? Tečou sluzně. Tefe, já jsem koukal na kamerový systém z toho Salieriho baru a do prdele. To je fakt, aký pošťák za $2 to doručil a je tam, jsou tam jeho hodinky. Jsou tam jeho hodinky. Já jsem mu darmo. Je to jeho ruka. Pohodě, furt může být naživu, může být v pořádku, jo? Buďme optimistický, buďme v klidu. Jo, to, že má useknutou ruku, neznamená nic. Viděl jste Game of Thrones, ne? Čefe, neviděl, já potřebuji vidět svýho strajdu, ne? Game of Thrones, ne? Dobrý, tam ta ruka s hodinky tady, jo? Tak v tom bolí. Ano, ano, tam je, já ty hodinky poznávám. Já jsem mu dával ještě v Chicago. Dobře, tak jo. Tu bednu jsem sebou, karetem tej. Patrně s ní. Pazar, je to nafocený, mám to tady super. Zadokumentovaný všechno. Super, tak je to nafocený, super, takže... Tak počkejte, já čuju tě, kam jedeme? No asi na stanici s tímhle tím, že jo? Já jak chci jen chytit, kdo mu to udělal, on byl hodnej svokář z Chicago, on nic neudělal. Dobře, můžeme z těch kamerových záznam zjistit toho kolíra, jeho totožnost, po případě... Ne, oni tam je jenom vidět, já mám to... Počkejte, zvaní mi telefon, kdo mě otravuje, soukromý číslo. Ano, teď nemůžu, mám rodinnou krizi. Haló? Ahoj, Henku. Haló, kdo volá? Jak se ti líbí balíček, Henku? Balíček? Ty hajzle, to jsi byl ty, kdo volá? TikTok. Kdo je TikTok? Super, šéfe, já už jsem úplně zoufalý, někdo mi volal a řekl mi, že TikTok. A na záznamu je vidět poštovní poslíček s boxem, jak vchází do budovu a předává box a odchází pryč. Nic víc. Co vám řekl ještě jednou? O, mi řekl jenom Henku. TikTok, já nevím, co dělá. TikTok, není to na auto aplikace. Ne, to je jako, že tíkají hodiny, šéfe. TikTok, dobře. Tíkají hodiny, TikTok. Tam zjistíme, kdo vám volal. Co budeme dělat? Já to dám, to nechám prověřit operátora, jestli se stíslo soukromé číslo. On se mě ptal, jestli se mi líbí ten balíček. Jedeme, že ne, s kadet budete muset řídit. Já jsem úplně psychicky na dně. Pane Krau, nejte s kadetem, já půjdu tady s panem Chicagem. Dobře, šéfe, musíte mě zachránit, když už máme ten stejný účest, tak mě musíte zachránit. Počkejte, naše je to SUV? Jo, ono je odemčený. Vy nezamykáte? Já mám Bluetooth čip. Šéfe, já nevím, co dělat, já jsem měl strejdu rád. On, strejda, víte, jak to bylo v tom Chicagu, on poslal spoustu lidí jakoby do cvokárny kvůli znaleckým posudkům, ano, jeho. Ano. To je asi jediný, já nevím, kdo by chtěl ublížit, šéfe, předtím jsem, je ten skurvený sériový vrah, když chtěl ublížovat mě, tak já jsem úplně v pohodě, já ho střelím do hlavy a umřu tady pro tu práci, stejně jako můj otec umřel pro tuhle práci, ale když mi šahají na mého strýce, tak co? Dobrý, zeptám se, nemyslíte si, že by měl ten sérový vrah, který jste vlastně vy, jak se jmenoval, tajemnej nebo? Ne, co takovýho, ale on je mrtvý, on je po smrti. Neměl náhodou třeba jakého rodinného bráchu, bratrance, který by s tím stil? Ne, šéfe, určitě ne, já nevím, co mám dělat, já jsem úplně v loji. Pane Chicago, pojďte. Ano, nebe, život nedál. Šéfe, já vám to řeknu, jo. On mi ještě bol, když jsem byl na služebně. A on mi řekl, jak se mi líbil balíček a že TikTok. Takže prvý po mně váš strejda že? Ne, mě volal někdo jiný, ne ten strejda, mě volalo skrytý číslo a řekl mi TikTok. Jasný, ale takhle, jestli vám tam říkal TikTok a tak. Přesně tak. Tím pádem váš strejda vás asi můžu ujistit, že by měl být naživu a že asi se jedná spíš o únos. Jakože budou teďka požadovat výkupný? Můžou, nemusí, ale asi bychom ho měli začít hledat. Ne, tak ho začneme hledat. Telefon, moment. Dobrý, tiho, nebude to. Ano, haló. Zjistěte mi ho polovaně, šup, rychle. Ano. Tak co, velím jí se ty hodinky, to je dole kode mě. Hodinky dobrý a ruka strejnová, nebo nestrejnová, to ještě nevím. Ale co chcete, chcete prachy, nebo chcete někoho pustit svěření, nebo co chcete? Jste nahoru, jak to napíchnou. Nikdo, haló. To je takový příběh. Vytáne, ještě. Ale někde počítaš na to, já jdu ty rokaři. Cože? Jdu jsem dřív dědu, pouzlo dědou, vzal takový
té doby nekouřím. Děda umřel s rakovinou plic a od té doby nekouříte, co to znamená, kurva. Ale mám pro tebe dárek, dosti dárek. Ty nekouříš, že kouřím, tak mám pro tebe karton cigaret. Karton cigaret? A prosím vás, váš strejda, teda váš děda byl taky z Chicago, nebo ne? On to položil ten zmrt, teda ten hajzlu. Šefe, on to položil. Cože? Postal 320. Tak responding, jeden taky všichni, jeden responding. S náma frekvence 2, počkejte na ně v garážích. Yes. Ano? Henku. No, Henku, no. Henku, já vím o tobě úplně všechno. Cože víš? Dokonce i vím, že každý ráno si chodíš kupovat párek ke stánku na Vespucci Beach. Kolem párkovýho stánku na Vespucci Beach? No, ale Frank, co ti prodával ráno párky, už tam asi nebude. Frank, co mi ráno prodával párky, já chodím každý den pro jiný párky, já nevím. Volal mi ten zmrt a říkal mi, že jak chodím ráno na Vespucci Beach každý den pro párek, že už tam ten týpek nebude, že je mrtvej, ten týpek z párku. Všechno, já jsem tak píči. Jo, to zvládnem, hlavně já. Klid, jo, hlavně klid. Mám se podívat baterkou na zemi, jestli tady je nějaká stopa. No, můžete zkusit něco najít, no. Lincoln 4 máte jako stopu. Moment, já se schladím zmrzlinou. Vy máte sebou zmrzlinu. Já mám takový termobox v autě, moment. To je nejlepší na deprese. Tam tkaj hodiny. Při nejhorším bude mít to, že jo, klasický jako pirát. Tady budovy vedle Redwoodu, tenhle co jsou ty stáje nebo co to je? Jo, jdeme k těm stájím. To bude ono, pojďte. No ale co tady chcete hledat? No musíme, ale nesmíme dovnitř, telefon, jo. Telefon, ticho. Ano? Víš, kam patří odpad jako ty? Odpad? A vědna, kde jste? Odpad patří, já nevím kam. Odpad jako já kam patřím, na úřad vlády. Aha, on mi to položil ten zmrt. Kam patří odpad? To, myslíte, kam patří odpad? Hledejte nějakou popelnici nebo něco. Já se nenarážel, že cigarety jsou platidlo ve vězení a že vy tam patříte. Ty vole, vy jste chytrý, to je dobrý nápad, actually. Pojďme, tady jelo někde to policejní auto. Pane Kraune, do kanálu. Do kanálu 10, 9, 10, 20 toho kanálu. Jedem za kolegou. Šéf, jenom jak jste ho našel, jakoby? Ten kopec a rozdíl jsem se a viděl jsem tady ten kanál. Jo, takhle, aha. S tím odpadem mě to jako cvak, takhle jako kdybych ten kanál neviděl, tak mi to s tím odpadem. Počkejte, co kurva znamená to tikťak? No to je to, co vám říkal do toho, ne? Není tam náhodou nastražená nějaká bomba? Měli bychom volat pyrotechniky. No to bychom viděli, ne, když ten kanál je rovnej. Počkejte, já nafotím ten druhej. Mám to nafocený, to druhý. To není sice můj strejda, ale do prdele, on dopadne stejně. Moment, já si ho prohlídnu ještě pozornic. Moment. Dobrý den. Ne, to je Jack z rána, on mi prodával párek v rohlíku do prdele. To je on, když je tlustej. To je on, Jacku, to vám byl svět dlužen do psí prdele, že jste umřel. Mami, Jacku, mama mia, pomodleme se za něj, můj strejda dopadne stejně jako on. Do prdele, kupatý. To se zvládne, kolego, hlavně zachovejte klid. Počkejte, on mi volá. Haló? No? Benku, prosím, pomoc Benku. Strejdo, ty žiješ? Volá mi strejda, šéfe. Strejdo, kde jsi? Benku, poslouchej. Haló, kde je strejda? Teď jsem slyšel si o strejdu. Utíky odičel, Zinko, nebo spíš tam strejdovi, ale aspoň ty, že už neví, kolik je hodin. Cože? Dobrý, takže máma aktivní. Počkej, on je živej a jediný, co mi řekli, je, že neví, kolik je hodin. Pane Chicago, přišel vám zvonit telefon, tak první, než ho budete zvedat, tak se sama poradíte, rozumíte, tomu nebude to zběsile zvedat. Karen, řídíte, já jsem úplně v píči. My jdeme. Jakoby ke klenu. Věřím tomu, že tam bude. Že to bude v pohodě. Teď hledejte hodiny, jeďte rovně, Facebooku. Facebooku? To je nepřímo před váma, je Facebook. Kdo nevidíte? No tamhle. Tak teďka doprava a musíme hledat hodiny, tady někde jsou. Kolo 74, věznice pod korem 4, dali jsme ještě nápad, jet na observatoř. Jako 4, to je docela dobrý nápad. Stav 1, jeďte tam. Čali 4, standby, zvoní mi telefon, 10.3 na vysvětce. Ano, Chicago u telefonu. Henku. Ano. Henku. Ano. Kde už lidi neřešej čas? Kde už co? Pardon, neslyšel jsem. Kde už lidi neřešej čas? Na hřbitově. Do píči. Lincoln 4 nejspíš se jedná o nějaký hřbitov, protože osoba mi řekla, kde už lidi neřešej čas, takže my jsme přímo poblíž kostelu svatého Radka, zajedeme tam. Lincoln 4, našel jsem výherní automat v kostele, to bude nějaká anomálie. Pojďme, pane Šikáko, nechte to zvít. Pojďte to, šéfe, zkontrolovat, kdyby náhodou, jako, co když tady něco, ty vole, kdo to je? Ježiš. Šéfe, proč je tady jakoby bankomat? Tohle je. No počkejte, pojďte se spíš podívat tam, co jsem našel. Tam, jak je ten počítač. Koukejte. Proč je tady vibrátor? Ježiš.
proč je tady vibrátor, šéfe? Ten Glock 4 našel jsem v kostele něco podezřelého. Nechme to jeden za kapitánem, jo? Ale akutálně 1097 s opravým kapitánem. To je dobrý obraz, ne? Lincoln 74, máme tady fotografii. Máte nějaký... No, jo, máme tady fotku. Můžu to vidět tu fotku? Jo, já vám ji tady radši hodím na zem, protože ono s tím jsou docela, počkejte. Tak tady se podívejte, je to pláž a trošku mi to jako něco připomíná, jo? Jakoby problém je, že máme zaplýho drona, ale není poblíž taková ta tajná věc, jakoby ztroskotaná. Jo, myslím si to. Že jo, dobrý, tak to hlavně neříkejte, co tam je, ale já myslím, že vím, kde to je, kurva. Přijde na zemi. Víte co, to je takový ten předvoj. Ano. Prosím, mi to připomíná to místo, pane Kram, taky se pak podívejte. Počkejte, ticho, zvoní mi telefon. Ano, příjem, dobrý den. Ano. Mám tady někoho, koho znáš? Slucháme. Koho tam mám, koho znám? Myslím si, že ho znou velice dobře. Moment, a koho znám? Podvíš paleto. Jo, nevím, jak se přesně jmenuje, ale jsem byl se mnou v Chicagu a počítal čas. A kdo teda je, nebo koho tam máte, nerozumím. Jdeme si pospíšit. Pospíšit? Ale co pospíšit, já nevím, co šéf. No prdele, musíme si pospíšit na tu debilní pláž. No řekl mi jenom, že tam má někoho, koho znám a že bych si měl pospíšit. Já nevím, kdo to je. Nevím, kde je ta pláž. Tady napravo. Tamhle někdo leží, tamhle někdo se opaluje. V klidu, kryjte se a zbraně, jo, v Chicago. Tamhle se někdo opaluje. Jako 4 máme vizuál na osobu, co se opaluje v oblečená. Kurva, to je celník Dave. To je můj kamarád, celník Dave. Dave, halo, tyž jde mě. Nic. Počkejte, aha, on nemá oči do prdele. Kurva, kde je můj strejda? Už se to blíží, každým dnem. Někdo běží. Kdo? To je náš. Nikol 4 má vizuál na osobu, co zdrhá nahoru do schodu odsaď. Ruce. Aha, ten 4, pardon. Telefon, ticho, telefon. Ano, prosím vás, celník Dave je mrtvej, jak mi to chcete vysvětlit? Dobrý den, celník Dave je mrtvej, to je osoba, která tady doručovala každý den 30 aut v tomhle městě, jak to, že je mrtvej? Asi dělal nelegální sázky, no zatím to je... Nelegální sázky, prosím vás, ten se hazardu ani nedotk. Zatím to je druhý KO pro mě. Druhý KO pro vás, no dobře, a kde je můj strejda? Vy řekněte, prosím vás, nebo co pro vás můžu udělat, chcete nějaký výkupný, nebo... Nějaký nelegální ring, nebo něco takovýho. Já jsem viděl na vrakovišti nějaký. Na vrakovišti ring, yes, to bude ten ring na vrakovišti, to bude ten ring. Jedem na vrakoviště. Mikro 4023 Mace Bank Arena. Počkejte, tady je ten místní sekuriták, já mu řeknu, ať tam otevře. Ne, jsou u sebe, jo, všichni. Nebudeme teď jíst. No, nebudeme jíst, to je jasný. Ty pičo. Jo, tamhle mrtvola. Lincoln 4, máme vizuál na mrtvolu v ringu Clash of the Pohoda na Mace Bank Arena. Kurva, on má prostřelenou hlavu. On má prostřelenou hlavu do p... Ano, zdravím vás, halo. No jsme tady uvnitř stadionu, děláme tady soudní pitvu, tak jako co to má být, šéfe, ty vaše tady mrtvoly všude. Jakože neděláme ji vevnitř stadionu, ale ten pán jde na soudní pitvu, tak mi řekněte, jak vám může LSPD nebo já jakoby pomoci. No kouknul, to je můj kamarád motorkář, že jo? Jo, chci, abys trpěl, venku. No to já chápu, že chcete, abych trpěl, ale co mám jako dělat, prosím vás. Chci ti ukázat, že ty a ten tvůj policejní sbor stojíte za hovno. Prosím vás, policejní sbor do toho vůbec netahejte, policejní sbor nestojí za hovno. A jestli máte nějaký osobní problém se mnou, tak pojďme se potkat a pojďme si to nějak vybavit, ano? Neboj, brzo budeme pokračovat, venku, letli jste jde už tam. Času. Moment, kde je můj strejda, kde můžu ho slyšet? No super, on mi to položil. Ten první byl, co mi prodává hot dogy, ten v tom, v té kanalizaci. Ten druhý byl... To byl ten před... No, celník Dave, to je můj kámoš dobrý. A ten třetí je, tenhle, to je motorkář, můj kamarád z toho, co mi donáší nějaký info občas. Měl taky vypíchlý oči, nebo já jsem se tam... Měl. Musí být nějakou spojitost prostě, všechny tři obětí měli vypíchlý oči. To nemusí být ten DC, může to být tím pádem jenom jako jeho poznávací značka. No, já vám to řeknu úplně popravdě. Jo, v tom Chicagu, ten soudní znalec, ten můj strejda, že jo, tak jakoby psal posudky na to, že zavíral lidi do blázince, že jo, i když byli prostě nepohodlný pro město. Když třeba prodávali drogy, tak my jsme z něj udělali blázna a poslali jsme ho do kriminálu na 20 let. Takže, asi jak ten příběh bude s tím spojený, ale nevím jak. Uzavřít to. No, jakoby to, to ten pan Lincoln 30 tady asi nějak proklel to. Co budeme teda dělat? Já to přeparkuju a jedeme na nějaký záchytný bod. Počkej, ten telefon, business, volá mi. Halo, no. Chicago, příjem, prosím. Co nebolí, Jenku? Co nebolí? Co oči nevidí, to srdce nebolí, Jenku. Co oči nevidí, to srdce nebolí? Nemohlo na to tak, tak se to říká. Aha. Každá branka má svou doma, na stejně padají goly. Počkejte, ticho. Pardon, tady nějaký idioti mluvili vedle mě. Povídejte ještě jednou, prosím vás. Jo, jsem dneska do své dovolený, tam se půjdu lehnout. Dneska si jdete lehnout? To jsem spát. Doufám, že jsem s tím dobře. Dobře, tak dobrou noc a doufám, že už strejda bude žít ještě. Já myslím, že tvůj strejda dobrou moc žít nebude. Cože? Ty vole, on mi řekl, že strejda moc dlouho žít nebude.
co teda máme, to víme. Pojďte sem do kroužku. No, jako by nic nevíme, že jo. Říká, že můj strejda do zítra žít nebude, a to je jediné, co mi řekl vlastně, no. Jako on mi řekl, že dneska nebudu mít dobrou noc, ale tak to já nebudu mít i tak. Poslední, co jsme tam měli, tak bylo to tak, ne? Jo. To tam máme furt. No. Což souvisí to s touhle arénou nějak? Asi ne, hodiny tady nejsou ani stejně tíká, ne? Ty 3 minuty jako chápete, jako třeba souřadnice a tak podobně, to se udává ve stupních a minutách, že jo? No jasný. Ty vole, no, to máte pravdu, ale... Mrtvaly, to... A MMA má 3 kola, ne? No, jo, 3 kola, no. 3 kola, 3 minuty. Takže se motáme kolem číslo 3. 3 mrtvoly, no. Postal 333 je actually kousek od toho, kde jsme byli u těch cigaretářů, a to je kousek od té těžby toho zlata, nebo co se tam těží. 333, tak prohledat asi nejspíš, tak tam ne? Se zajdem podívat. Inklen 4.10.23 postal 333 doly. A co tady budeme hledat v těch obrovských dolech, šéfe? Dobrý den, prosím vás, můžeme dovnitř? Super, díky. Kde je ten ta díra do těch dolů? Tady doleva. A furt rovně jakoby nahoru co nejvíc. Furt nahoru. To se bude právě. Chodí vůbec někdo těžit, vole, ty píčoviny? Ne, nechodí. No nic, tak to pro dnešek asi jak můžeme zabalit. Jo, já jsem odvolal ty lidky další. Jakoby já mám takový pocit, že on mi řekl docela dost jasně, že jde spát. Dobrý, já si myslím, jedem že on to, asi... Pojedeme taky spát. Asi si myslím, že jsme vylékali, že jako asi viděli, že jsme blízko, tak asi se někam schoval. Přesně tak. Podle mě. A ty řeší jak prostě to ven, protože podle mě jsme na stopě a už víme, jsme tam blízko a on už to tuší, tak proto dneska si už se po něm shlazem, aby jsme nechytili. Doufám, že nejde chytat další oběti do sítě nějaký.